Vítám vás u mého videa. Dnes vám ukážu, jak jsem šila tuto roušku a nákrčník v jednom. Syn vzal nošení roušek velice zodpovědně. I když chodíme většinou jen do polí nebo do lesa, roušku bere sebou a častěji než roušku si sebou vezme nákrčník a představuje si ve svých hrách, že je bandita. A tak mě inspiroval k tomu, abych mu ušila nákrčník s výstupem na nos a všitou bavlněnou roušku, do které lze vložit i filtr. Na ušití jsem potřebovala funkční úplet, nůžky, řezací podložku, řezací kolečko, nit, metr, bavlněnou látku, špendlíky a šicí stroj. Odměřila jsem si obdélník, aby mu nákrčník hezky držel kolem hlavy 48 cm s výškou 25 cm. Dále jsem z bavlněného plátna vystříhla dva díly na roušku podle dětského střihu. Odkaz na střih vám dám do infoboxu pod video. Funkční úplet perfektně pruží na všechny směry a tak nebude potřeba žádné další gumičky. Vytvarovala jsem si vršek nákrčníku podle roušky a pustila se do šití. Nejprve jsem si sešila a začistila bavlněnou roušku, která bude uvnitř nákrčníku. Poté jsem sešívala oblouček u nákrčníku. Jak vidíte, tak první sešití jsem neudělala tak precizně až do kraje, a tak jsem oblouček sešila znovu a lépe. Aby byl šev hezky hladký, je potřeba konečné stehy šít až v kraji látky, tam, kde už látka není roztřižená, a udělat ještě 2-3 stehy do ztracena, klidně i vedle látky. V bavlněné roušce jsem založila kraje, přiložila lícne líc k nákrčníku a sešila horní okraj. Dolní okraj bavlněné látky jsem založila, zažehlila a otočila roušku do rubu. Teď přichází chvíle, kdy je potřeba roušky k sobě sešpendlit. Já jsem se s tím chvilku prala v ruce, až jsem přišla na to, že nejlépe k sobě dvě vytvarované roušky našpendlím, když je budu špendlit na svém koleni. Po sešpendlení jsem přišla spodní okraj bavlněné roušky k nákrčníku. Po sešpendlení jsem prošila spodní kraj bavlněné roušky a přišla ho tak k nákrčníku. Pružné materiály je potřeba sešívat pružnými stehy. Já jsem nákrčník sešívala tříkrokým rovným pružným stehem. Jelikož jsem chtěla, aby byl nákrčník hodně pružný, neprošívala jsem celý obvod roušky, ale jen asi 8 cm přes zadní šev, aby držel okraj zahnutý
ale zároveň nebyla jeho pružnost omezena prošitím po celém obvodu. Pokud byste se pustili do prošívání tohoto místa, určitě zvolte tříkroký cikcak. Ten je velice pružný a nejvhodnější na místa, která je potřeba hodně natahovat. Nákrčníkovou roušku mám ušitou, tak vám ještě ukážu, jak jsem šila tu samou roušku, akorát v krátké verzi. Postup šití je velice podobný, jen je tu změna, že se rouška protočí do rubu až po sešití horní i dolní části roušky. A tentokrát jsem roušku prošla nahoře i dole tříkrokým pružným cikcakem. Musím říct, že mě osobně nadchnul nákrčník i rouška v jednom, než tato druhá krátká varianta roušky v kombinaci bavlny a funkčního úpletu. Asi proto, že rouška dole odstává. Šlo by to vyřešit částečnou úpravou střihu. Syn ale raději volí nákrčník pro zloděje, a tak i já zůstanu u první varianty, kterou bude moct syn využívat i v době, kdy už nebudou roušky potřeba. To už je dnes ode mě vše. Já vám děkuji za zhlédnutí videa a budu se na vás těšit zase příště. Mějte krásné dny. Kersty.